Tak ještě je tady s námi také další bývalý, další, promiň, ne bývalý, hokejista. Řekl jsem to dobře, jako nechtěně, bývalý nebo ne? Já vůbec nevím, co jsem mám takovou o tobě myslet. No, on mě úplně rozhodil. Ne, další hokejová legenda, mistr světa 2010, ale mě nalomila ta sobota, protože on byl v sobotu při exhibici legend, ve které hrál i David Pastrňák, koučem, dá se říct, parťákem Slavomíra Lenera. Jakub Voráček. No ne, tak je to směr, který je pro tebe zajímavý, být koučem? 100% mě to hrozně bavilo a je to takový můj další cíl potom, až se tady to všechno vyřeší, tak bych to chtěl jednou určitě zkusit. Poslouchali tě všichni na slovo? Na slovo všichni, jo, až na pastu. Chtěl jsem ho dát jednou nálet trošičku dřív, protože jsme prohrávali a on mi řekl, ať tam ještě nechám tu další lineu a dostali jsme góla z toho. Tak jsem potom ukopnul dozad a říkám, mazej. Davide, bude to dobrý kouč jednou? Slušelo mu to tam, no, vypadalo to dobře. Hned věděl, jak si sednout, postavit se do té správné pozice, bylo dobrý, ale já ho neposlouchám, protože ještě nemá tu trenérskou licenci. Právě. Já jsem s tím měl nějaký problém, takže. Ale byl dobrý. Já jsem ho poslouchal. Ty jsi ho musel poslouchat. Mě řekl, kde jsi ho před koncem, už budeš sedět a v tom seděl. Tak ty jsi taky... Ty jsi taky vyzkoušel roli kouče, respektive asistenta trenéra kdysi, že jo, no. U Alexe Pastora, úplně to nedopadlo. To není směr, který tebe zajímá? Ne, ne. Taky to bylo bez licence. Taky to bylo bez licence. A taky to tak dopadlo. A prostě myslím si, že to není prostě moje role, no. Že jo. Prostě tam nepatřím prostě. No. No, Honza Rezek tam patří, teď je otázka, jestli to je trvalejší charakter, to, že seš teď asistentem trenéra v první lize. Jako, že nás brzo vyhodí, jo, nebo? Ne, ty osobně, jestli, i když vás vyhodí třeba jednou, tak jestli v tom budeš pokračovat. Asi určitě, protože fotbal mě furt hrozně baví a jako po skončení mojí hráčské kariéry jsem ještě nebyl úplně rozhodlý, jestli ten trenér bude to, co mě bude naplňovat a čím budu chtít trávit čas. A samozřejmě, že trošku trpí rodina, ale fotbal mě furt baví, takže myslím si, že jsem se v trenéřině našel. Petře. Tak jestli se ptáš mě, tak já určitě trénovat nemůžu, protože na to nemám hlavu, prostě nejsem psychicky nastavený. Nejsi jo? Ne, protože já bych byl jako nejvíc nasraný na to, že on něco nedá a já mám jít pryč. Ano. To je tak, tak to chodí. No. Kde je spravedlnost? Jasný. To není spravedlnost. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.